Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u sledování dalších vězných rad. Nyní se zaměříme na období, které je před námi, a to je 13. dubna až 26. dubna. Začínáme pondělím, a to je 13. dubna, a tohle pondělí je velikonoční. Takže si užíváme Velikonoc v mezích možností, které máme v tomto čase nelehkém. Takže určitě si vzpomeneme na naše blízké, zavoláme jim, když je nemůžeme navštěvovat a popovídáme si s těmi, kteří jsou sami, podpoříme je v jejich situaci. A Luna je v pondělí, v úterý i ve středu 13., 14. a 15. dubna v zemním, stabilním, klidném znamení Kozoroha, které je pod vládou Saturna. Víme, že vlastně spoustu planet je právě ve znamení Kozoroha, takže i Kozorohové jsou dosti prověřováni a i ti, co mají důležité planety osobní, jako je Merkur, Venuše, Luna ve znamení Kozoroha, také Saturna v Kozorohu a další planety, Ascendent, ta osobnost, první dům. Takže tito lidé, mezi ně patřím i já, tak máme různé zkoušky, různé těžké prostě věci, které musíme zpracovat, transformovat a prostě zvládnout. A v pondělí Luna je ve své ubývající fázi po všechny ty tři dny a v pondělí je takovým pěkným symbolem orel. A orel je symbol síly, je to vlastně den proměny, jakoby se kruh života tak otáčel, uzavíral, my chápeme vlastně ty univerzální zákonitosti. Jsme otevření informacím a tak dále. V úterý je symbolem kůň nebo koně. A to je den celkem dynamický, takový, že vlastně chceme dávat věci do pohybu, měnit svůj život a tak dále. A ve středu toho 15. dubna je krásným symbolem ten indický slovní bůh Ganéša. A to je vlastně den, kdy získáváme důležité informace, když jsme takový otevření, přátelští a naše mysl je otevřená. V době, kdy je Luna ve znamení Kozoroha, tak určitě věnujeme pozornost svému pohybovému aparátu, čili páteři, kolenům a tak dále. Určitě se snažíme pěstit svoji pokožku, natíráme vlastně ji různými hydratačními krémy nebo gely nebo oleji, můžeme vlastně si dopřát taky manikúru, pedikúru, depilace a takové celou vlastně takovou údržbu toho těla na jaro. Ještě doplním barvy, vůně, kameny, takže vlastně můžeme vybrat šedou barvu v kombinaci s bílou, z kamenů třeba onyx, anebo překrásný vzácný kámen, a to je bílý nefrit. Zvůní třeba kanangu, anebo geránium. Živnou kvalitou těchto dnů Luny v Kozorohu je sůl. A je před námi čtvrtek 16. dubna a pátek 17. dubna. Luna bude procházet vzdušným znamením vodnáře a to je zase vzduch, pohyb, komunikace, takový rozptyl, ale taky vlastně takový období, kdy hledáme nějaký záměr, vizi pro budoucnost. Ty myšlenky, myšlenkové pole je takové živé. A ve čtvrtek je takovým trošku negativním symbolem krokodýl. Takže pozor na to, aby jsme se vyhli nějakým problémům, hádkám, potížím. Ta energie je taková náročná. Odložíme určitě věci, které nemusíme v tento den dělat, tak na nějaké lepší období. V pátek toho 17. je symbolem medvěd a to je silná jangová energie, v které můžeme dokončovat věci, které máme rozdělané, třeba právě z toho čtvrtka. Takže dokončujeme, doděláváme, raději nic nového nezačínáme, ale věci prostě hezky dopracujeme. A vlastně v tyto dny se můžeme obléct do barev, jako je třeba modrozelená nebo citronově žlutá. Z kamenů vybereme tyrkys anebo citrín.
z těch vůní třeba mátu nebo cedr. Živnou kvalitou těchto dnů je tuk. Dáváme pozor na oblast vlastně holení boků a určitě v tyto dny není vhodné, nejsou vhodné nějaké chirurgické zásahy, operace právě v těchto oblastech, které znamení vodnáře ovládá. A máme tady 3 dny, které jsou pod vládou Luny ve znamení ryb. Je to sobota 18. dubna, neděle 19. dubna a pondělí 20. dubna. Luna je ve své obývající fázi. Ryby jsou vodní, citlivé, intuitivní znamení, takže ta energie nebude tak silná. V sobotu je takovým symbolem želva, to je čas na meditaci, klid, takové stišení, ponor do duše. V tom nám ta energie znamení ryb určitě pomůže, pomáhá. A v neděli tedy je to žába, což teda pozor, to je den, tak, kdy můžou právě v souladu se znamením ryb můžeme zažívat různé takové nálady špatné, splíny nebo nějakou manipulaci, napětí od druhých a tak dále. Takže opatrně, pozorně. V pondělí toho 20. je pěkným symbolem žezlo. Takže to je zase, ladíme se na vyšší duchovní vibrace, kdy vlastně pomocí třeba nějakých našich amuletů, hudby, meditace, kamenů a tak dále. Jdeme do toho klidu a do toho ponoru. Z těch barev, které se hodí vlastně k tomuto znamení, to jsou takové pastelové barvy, béžová, pastelová, růžová, z kamenů třeba jaspis nebo růžový korál, vůní třeba ambra nebo tonka. Živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. A je před námi úterý 21. dubna a středa 22. dubna. Luna vstoupí do ohnivého znamení Berana a je ve své obývající fázi před novoluní. Takže zase ohnivá energie, ohnivý živel, jsme takový činorodí, plánujeme, chceme věci jako vymýšlet, tvořit, jsme aktivní hodně v mezích možností toho procesu, v kterém teďka jsme. V úterý je pěkným symbolem lotos, takže to je ponor, vhled do duše. Vlastně lotos je symbolem rozvoje duchovního, takže odpočíváme, snažíme se prostě být v klidu, střídat vlastně práci, aktivitu i tedy s odpočinkem. A ve středu je takovým symbolem hydra. A tady musíme být velmi opatrní na negativní informace, zase manipulaci a něco, co se můžeme dozvídat od druhých, nějaké prostě pomluvy a tak dále, tak se snažme se udržet prostě pozitivně, pozitivní smýšlení. A barvy, které se hodí k Luně ve znamení Berana, tak to je oranžová, zelená, z kamenů třeba granát nebo krásný zelený malachit. A vlastně z těch vůní můžeme vybrat takové ty svěží citrusové tóny anebo jasmín. A určitě se vyhneme operacím a chirurgickým zákrokům v oblasti hlavy a smyslových orgánů, které právě znamení Berana ovládá. A milí přátelé, jsou před námi 3 dny, kdy bude Luna ve znamení zemního býka. Je to čtvrtek 23. pátek 24. a sobota 25. dubna. A bík je takové zemní, stabilní, konzervativní, těžko se rozhodující znamení pod vládou Venuše. Ve čtvrtek máme novoluní v bíku a bude to ráno ve 4:25. Takže především lidé narození v tomto znamení by si měli udělat rituál. Zapálit si zelenou svíčku nebo růžovou, pročistit svůj osobní prostor třeba kadidlem, sednout si, usebrat se, napsat si věci, které chtějí být si změnit do budoucnosti, udělat pořádek v sobě i kolem sebe, plánovat a vlastně těšit se, radovat se,
z toho, co je očekává v budoucnosti. Krásným symbolem toho novoluní je lucerna, což je nový začátek, světlo do budoucnosti. Také roh hojnosti je symbolem tohoto dne a to jsou zase plány, které vlastně spřádáme pro celkovou spokojenost, hojnost, zdraví, štěstí i lásku. V pátek toho 24. je vlastně symbolem leopard, protože po všem, co je pěkné, vždycky přichází něco náročného, tak i tento den je vlastně, tento den můžeme být takový v napětí, mohou být různé spory, raději vlastně nic neřešíme, nějaké zásadní věci, rozhodnutí a tak dále. V sobotu naopak je zase krásným symbolem strom života nebo také poznání, takže tam se napojujeme a chápeme ty univerzální zákony a snažíme se úplně přirozeně o takový duchovní rozvoj. A když je luna v bíku, tak vlastně se barvy, které by se hodily pro tyto dny, ty vibrace, to je zelená, hnědá, růžová, krásným kamenem je chryzopras anebo bronzit a takových bík rád má rád vůně, takže můžeme vybrat růži, královnu květin, anebo mošus. Živnou kvalitou těchto dnů je sůl. A je tu neděle a 26. dubna luna vstoupí do vzdušného znamení blíženců. A to je zase pohyb, komunikace, informace, všechno nás zajímá. A prostě děláme si zase, plánujeme, co bychom chtěli změnit a tak dále, tak určitě v tyto dny dáváme pozor na respirační plicní systém. Nevystavujeme se nějakým zbytečným prostě, zvláště v této době neriskujeme, nechodíme někam mezi nějaký skupiny lidí, nosíme ty roušky a tak dále. Takže v tyto dny právě ten respirační systém takový háklivější a zvláště pak pro znamení blíženců. Krásným symbolem toho svátečního nedělního dne je jednorožec. Takže vlastně v této energii toho jednorožce se nalaďujeme na to, co nám prospívá naší duši, našemu duchu i našemu tělu. Tělo nám řekne, co máme jíst. Když nám něco nechutná, tak to nejíme prostě. Tělo má svoji moudrost. A z těch vlastně barev, které se hodí pro tento den, tak bych řekla takové světlé odstíny, zelené, modré. Z kamenů můžeme vybrat takový zajímavý třeba aurický křišťál nebo akvamarín. Zvůní třeba ilang-ilang a nebo nějaké jemné šipré, květinové vůně a vlastně takovou živnou kvalitou těchto dnů je tuk. Milí diváci, já vás moc zdravím a těším se, že měsíc, který je před námi, květen, kdy bude jaro v plném rozpuku, všechno krásně rozkvetlé, že i naše duše rozkvete, že naše srdce se budou otvírat a že už bude líp, tak to nám všem přeju ze srdce. Mějte se krásně. Naschledanou.